Dobrý den, chtěl bych vás přivítat na naší střední škole poligrafické v Praze. Nyní se budeme podívat, jak to u nás vypadá. Na této škole už 60 let jsou následující 3 obory. Reprodukční grafik, tiskař a knihař. S tím, že reprodukční grafik se dál ještě dělí u 4letého oboru na reprodukčního grafika pro média. Odborný výcvik se provádí především přímo ve škole. Grafici mají k dispozici asi 80 počítačů a PCček a Maců. Tiskaři mají k dispozici 5barvový offsetový stroj B2, knihaři kompletní knihárnu. K tiskovému stroji patří samozřejmě i CTP vlastní a starší studenti, kteří na to mají, jak odborně, tak vyspělosti, absolvují praxi ve firmách a můžou se pak prokázat při hledání zaměstnání tím, že absolvovali cirka 8měsíční prax přímo ve firmě. Mají zkušenosti, dobře si hledají místo. Přijímací zkoušky na tuto školu se nedělají, žáky přijímáme na základě průměru z konce 8. třídy a z poloviny 9. třídy. Xbox Kinect můžou využít studenti kdykoliv, když mají volno, to znamená o přestávkách, volných hodinách, přestávce na oběd. Tak v celé škole je k dispozici připojení Wi-Fi, v podstatě bez omezení. A u kopírky jsou 4 počítače vyčleněné pouze pro studenty, pro připojení k internetu o přestávkách a volných hodinách. A do všech tříd byly instalované počítače pro učitele, pro připojení k bakaláři a k elektronické třídnici. A tyto počítače budou, pokud se nic nezmění, o přestávkách taky k dispozici pro studenty, pro připojení k internetu a vyřízení pošty anebo nějakých jiných komunikačních problémů. Naše škola je povářka. Je super. Prostor. Zeleň. Praxe je zábavnější než teorie. Nebo aspoň je to zatím teda baví, jsem prváky, takže o tom zatím moc... Líbí se mi, že to tady je v klidu a asi, že všichni učitelé, no. Hlavně se tady nic nehrotí. Rád bych chtěl svobodný přístup k mikrovlnné troubě reklamované konvici. Já bych dal všude Macy. Spíš bych přešel na platformu Mac, protože ty Windowsy jako, nevím, těžko říct, ale můj názor je takový, že bych tady spíš sem dal Macy, no. Doufám, že se vám naše škola líbila a v září se zde můžeme všichni společně sejít.